Takovéhle hry jsem hrával jako malý. Logické rychlíky, které se vyskytovaly snad na všech v družině skopírovaných disketách. Obvykle tak po třech. Oxid, Deflektor, Atomix. Nebo Pushover. Dokonale u nich fungovalo kouzlo zvané ještě jeden level a jdu dělat něco jiného. A stejně jste u toho zůstali sedět několik hodin. Do téhle party by nová hra německého studia Stellar Cartography zapadla. V zásadě jde o Blitz verzi Masters of Orion. Postupně zabíráte hvězdné soustavy. Dobýváte planety, spojujete je koridory a produkujete stovky až tisíce raket, se kterými obsazujete sousední planety. A ty zase vyrábějí, dokud nevyčerpáte jejich zdroje a oni vám před očima vybouchnou. Sledujete tak, jak vaše říše s pomocí armády a těžby roste, ale zároveň zmírá vlastním rozšiřováním. Všechno je podřízeno několika jednoduchým pravidlům a rychlosti expanze, za pár minut je úroveň splněna nebo jedete znovu. Skvělým trumfem jsou speciální schopnosti urychlující ofenzivu nebo defenzivu proti nepřátelům a vtipné charaktery civilizací, za které a proti kterým hrajete. S roztomilou grafikou a snadno čitelnými pravidly funguje tu The Stars na jedničku, jen škoda, že zatím hra není na mobilu, ale jen na Steamu a Switchi. Do života vám přinese bleskovou taktickou zábavu a vítané odlehčení třeba dlouhého dne, ve kterém cítíte, že stát se rychle hvězdovládcem je přesně to, co zrovna potřebujete. Zakladatel studia Stellar Cartography Ido Yehiel je z Izraele, ale pracuje v Berlíně. Berlínská herní scéna je svébytným fenoménem, který se neustále rozšiřuje. Město okupují desítky herních konferencí a výstav, mimo jiné třeba Amaze, Talk and Play a další. Od roku 2020 v Berlíně vzniklo 57 nových studií, dohromady jich je tam přes stovku. Je to doslova líheň dobrých nápadů a zajímavých projektů, ať už setkávacích nebo herních. I proto tam za minulý rok nateklo 5,3 milionu eur ze státních fondů. A z těch něco dostal i Ido na vývoj To The Stars.